18. září 2016, ulice Přece Chtělova. Už to zase začíná. Tyto matrace tu jsou nejméně týden. Odpovědnost. Vlastníci těchto domů. A především pak je zajímavé, že v jednom z těchto domů se nachází správní firma Ikon, která je mimochodem také spoluodpovědná. Samozřejmě se to týká i křižovatky Přece Chtělova Janského, pochopitelně. Odpovědnost tento dům a tento dům. Můžeme vidět, že na polovině pozemku, která je přiřazená k tomuto domu, se nepořádek nevytváří. To můžeme vidět dlouhodobě. Je to jednoduché. O toto se stará z vlastní iniciativy pan Julius Kočí. Tento pozemek je majetkem magistrátu hlavního města Prahy, který si platíme z našich daní, z našich obrovských daní. Tento to neřeší. Tady vidíme, jak magistrát funguje. Nefunguje. Musíme ho až upozornit a napsat, že pokud nebude uklizeno, budou zveřejňovány konkrétní obličeje. No, tak budeme zveřejňovat konkrétní obličeje těch lidí, kteří jsou momentálně na magistrátu, kteří za toto odpovídají. Dnes je neděle 18. září. Video podáme nejpozději do zítra, 19. září, a dáme čas do konce měsíce nepořádek uklidit. Jinak zveřejníme konkrétní lidi. Ten týden, 18. září, neděle, pošta Janského. Prosím, pokrytectví jako blázen. Máme třídit odpad, máme pomáhat potřebným, ale když to děláme, nebo se o to snažíme, město nebo konkrétní spolky či skupiny to už nedořeší. Děkuji za pozornost. Bylo by hezké, kdybyste s tím také začali něco dělat. Nejen o tom pokrytecky mluvit.